Vampírismus, let's go. Jsem zpátky, dostala jsem. Jo, Slyšíš ok. mě? Jo, slyším tě. Hele, prosím tě. Já jsem to jako ještě nepochopila. Ukaž mi to video ještě jednou. Ještě chceš to jedno vidět? No, Ok. tak vysvětli mi to, jo? Má to poslat? Jo, klidně mi to pošli. Ok. Máš to tam. Díky. Já se pokusím začít věřit. Ty chceš být taky upírka? No samozřejmě. Prosím tě, ukaž mi to video ještě jednou. Já chci vědět tu věc, co máš říct 3krát nebo co. Takže ty to chceš vidět ještě na mém screenu, jo? Jo. Samozřejmě skákovat na to. Okay. A Tady. Kouzlo Blood Pale Skin, Moonlight Army in Quench. My first day causing veins to let my body feel no pain. A 3krát. A můžeš si rozhodnout, jak je. Já, paint. to není bolest, to znamená jako barva. Já vím, ale takhle to je. Ok, tak popiš mi, jako jak to funguje, jak funguje ten proces, když se měníš do toho upíra. No jako, jak to teď myslíš, jako jak to teď myslíš přímo? No jako, jsi mi popisoval, jak jako ti to nějak mění nohy a orgány. Tak jako mě to zajímá, jak to funguje, víš co? No, ale to jen nemění nohy, to je, první je bolest, jo? Budeš vnímat tu bolest hodně, jako to docela bolelo, já jsem ani nemohl ani usnout, když to bolely ty nohy. Když tam máš tu bolest, tak to tam se dělá ta krev, vampírská právě. Okay. A to ti dává do svalu a do kostí, to znamená, že se ti zpevní kosti a svaly budeš mít silnější, že jo? Okay. Je silný. A až to pak přijde do druhé fáze, tak to pak přijde do ruky. Já jsem žádnou silu neměl. Ale teď... Ono to jde teda jako ze spoda nahoru, jo? Ze spoda a nahoru, ano. Okay. První jsou ruce. Druhá fáze jsou ruce. Třetí fáze jsou orgány. Čtvrtý je hlava. A od čtvrtýho fáze už nemůžeš... Já myslím, že jsou jenom 3 fáze. Nejsou, jich 10. Ok, co je ta poslední? Poslední je, že už budeš umět všechno. Budeš umět lítat, prostě šplhat a všechno. A kde jsi to jako našel? Protože v tomhle videu nic není jako o tomhle, o nějakých fázích. To už musíš vědět v hlavě, tady ty věci. Ok, a kde jsi to zjistil? To já jsem nezjistil. To jsi vymyslel? Ne, nevymyslel. Ok. Ale jich fakt, že 10. Ok, a která je 7? 7, cože? Která je 7. fáze? Jako to, co jako má za účinky, to je, počkej, 4 je hlava, 5 je čich. 5 je co? 5 je čich, jakoby začneš jakoby vnímat čich, okay. Ano, to znamená, že už budeš jakoby vnímat v člověkovi tu krev. Okay. 6 by měla být víceméně abilita, znamená rychlost. Ale abilita znamená vlastnost. No, ale to musím ještě jakoby si ještě říct, protože já si to teď zapomněl víceméně. A 7 by měla být... už se nemůžu vzpomenout. Ok, takže ty nevíš ty ostatní fáze, to je jako tajemství, který zjistíš potom. Jo, to pak zjistím, no, protože teď už jsem jako v druhý. Už jsem na druhý. Ok, můžeme vysvětlit, jak to funguje, že první jsou nohy, jo. Druhý jsou kosti? Ne, druhá fáze už jsou ruce. To už tam máš jakoby, to už tam máš daný, ty kosti. To byla 4. fáze, ne? Nebo... Počkej, první jsou nohy, druhá je ruce, obojí. Třetí je orgány, 4. je hlava. Orgány byly na 4. předtím, ne? Ne. Teď jsou na 3. orgány. Ok, je to moc samě složitý. 4. je hlava. To znamená, že ty budeš mít bolest z hlavy, ale až začne hlava... Takže to by už se jako změnily orgány, jo? Ty jsi říkal, že máš bolesti hlavy.
No, ne, no, občas vnímám, ale jinak, teď mám bolesti v rukou, že jo, když mám Na druhou jaký fázi. úrovni seš teď? Druhou. Druhou? Však jsi říkal, že máš bolesti hlavy. To jsi Ne. jenom v 4. fázi, ne? Ne, ty jsi mě jenom špatně pochopila. Ne, třeba jsi už jako předčasně evoluoval, ale nevšiml jsi z toho. Ne, to ne, to popovídá, ne, to nebolí, kdyby to bylo, a víš? OK. OK. Druhá fáze jsou ruce a to teď mám, druhou fázi, ale už Okay. za chvilku už budu mít konec, druhou fázi, za chvilku už budu mít konec. Že jo? OK. Takže a co ti to udělá s orgánama? S orgánama by ti to mělo zesílit orgány a budeš mít jakoby větší výkon, že jo? Jo, takže budeš toho muset víc žrát, protože to jako zesilní žaludek. No, to ti spíš jakoby dá jako možnost pít tu krev. Ale nejsem si jistý. Ale říkám, budeš mít silnější svaly, jako, že jo? Když je třeba bouchne kluk, jako vyloženě kluk, tak ti to hypoteticky moc bolet nebude. Jak vypadá nevyložený kluk? A přestane to jakoby chvilku, a přestane to během chviličky bolet. Během chviličky, stačí jenom pár sekund a máš to pryč tu bolest. OK, takže se ti to jako instantně uzdravíš, jo? Ano, a rychleji se ti jakoby zdraví, jako když třeba řízneš něčím, tak to rychleji uzdraví, ano, protože ten OK. uzdraví. A má to prostě, metalibusmus Okay. má prostě zvykanej, že jo. Sakra. Tak. OK. To je cool. No. Tak, Plus se ti zpevní ty kosti, že jmenuje, že budeš mít, jasně. že nebudeš mít jen tak zlomeniny. Doufám. Ano. Řekni něka něco. Co? Mluv teďka chvilku. Ano, jak se máš, Lido? Já jsem se kontrolovala hlasitost, že tě mám dobře. Takže, OK. Takže jsi v druhé fázi, mění se ti ruce. Jo. No, spíš si tam nabývá síla a kosti se teď jakoby Takže teď, kdybychom šli ven na ty a já bych běžela s tebou závod, tak bys mě předběhnul. Hypoteticky ještě ne, protože začnou mi bolet ledviny, že jo? Protože ty ledviny už pak nestíhají moji rychlost, že jo? Takže ty jako běžíš nadlidsky rychle, jo? Takže to nestíhají tvé ledviny. Ano, právě. Běhám Okay. až moc rychle, tak proto už začnu pak zpomalovat a pak už musím zastavit, protože ty ledviny začnou bolet. Ty jsi to zkoušel. Tak proto ano, už jsem to zkoušel. I dokonce i v bouřce, jo? Takže to už se neskoušel. Takže to bude v bouřce, ale i jakoby když bylo slunce. Ano, protože my jsme vyhráli na basketbalu a zrovna přišla rychlá bouřka a museli jsme rychle domů, že jo? Okay. Já jsem běhal, jako Takže bylo, jako, já kdybych si s tebou dala závod, tak ty to doběhneš 3krát rychleji než já, protože to je jako nadlidský, víš co? No, mělo by to tak být, ale jako mě no, vůbec nebolí právě, když běhám. A jenže pak se začnu bolet ledviny, protože je to moc rychlý. Čekej. Začnu až moc rychle dechat a pak jakoby začnou bolet ledviny. A To co se týče toho tetování, jo, co ti udělal Valčin přítel? To je to jako, že bych byl jakoby spojený jakoby s upírem, chápeš? Aby to bylo víceméně blížší komu upírovi. Jo. To je i pavoučí, jakoby ten. Jako je to cool tetování. Je to takový modrý, protože má tu... Nechceš mi fotit ještě jednu fotku, abych se na to líp podívala? Já to mám malý, jo, to jste do toho bouchali, víš, tak proto je to takový divný. Ale pošleš mi ještě jednu fotku? Jakoby ještě blíž, jako? No Ne, jako trošku dál, protože je to špatně zaostřený, víš co? Pokud to nějak půjde, jo. Nevím to 100%. Jak dlouho tohle máš tetování? Jo, počkej, tady to jsou očičí, nevím, co to tady dělá. Počkej. Trošku přesvětlit ti to dám, jo. Ne, sakra. To vždycky dělám špatně. Proč? Jo, tak jo, máš to tam. Pošívám ti to. Tak máš to tam. Je to i trošku na přisvětle, na topení. Jako. Počkat, ty to máš doopravdy na ruce. Ano, mám to už tam doopravdy, ano. Říkám. Není to nějaký zanícený? Ne, to už je ono. To mi tam dělal. Jako, proč je to takový rozplzlý, divný? A proč to máš dvakrát, to na poprvé nepovedlo? Ne, dvakrát tam musí být dva. Minimálně dva.
A proč 2? Aby to jakoby, chápeš, jako já jsem chtěl jakoby ten, když tam byl 2 a posledně jakoby to kolečko, a to by se mi tam nevešlo, tak proto tam dali jenom ty 2 upíry, jakoby tam ty netopíry, chápeš? Mhm. Protože No, to neviděli. já nevím. Já mám pocit, že to vypadá jako nějak nemocně. Nevypadá, ne, jako o to prostě jenom Ne, bouchali, ne, nemáš to mít jako nějak zalepený něčím, že se ti tam loupe kůže na tom? A je to nějaký hrozně tlustý? Nedá ti tam toho moc? Ne, nedal, to je v pohodě. No ono to vypadá docela jako Jaké to má být? nemocně. No, protože už to jsou ty bílé ty tečky. Jaký bílý, myslíš to kůži? Ano, to bílý. A to No. proto, že kdybych jsem to předtím tam s nima nehrál ten basketbal, že jo, protože se mi vždycky trefily do ty ruky. A zrovna do toho, tak když to mám hotový, že jo. Jo. Tak proto tam vždycky, jako, mě vždycky do toho omyla bouchly, protože jsem jakoby musel hrát, že jo. Takže jako občas jsem to trefil do ty ruky a začalo to bolet. Ne moc, trochu. Ok, a A proč? Jak dlouho ten kluk dělá tetování? To nevím, to vyloženě nevím, to mi ne. Já bych jako už si nenechala od něho dělat další tetování, jako, bych tě mohla doporučit. Jako on to umí, jakoby. On udělal i voucher, jakoby anděl. Oni... Máš fotku? Fotku bohužel ne, to je jakoby na oční ruce a to bych se musel jakoby dovolit, aby si to mohl vůbec vyfotit. Ok. Ale jako... Jako jak dlouho máš to tetování? 7 dnů už asi víceméně. 7 dnů. Možná 8. A vůbec to nejde dolů, pokud jdeš, jakoby, jdeš umýt, jakoby vykoupat nebo tak, to prostě nejsou dát dolů. Ty máš na to mít nějakou folii. Nevím, také to on dělá, že jo. Také to funguje. To tetování. Jo, ale měl jsi na tom něco, nějakou ochrannou folii nebo něco takového? Ne, to šlo přímo do jehlo. Dělal to jehlo. Ne, já myslím potom. Jestli ti se tě o to nějak postaral, vydezinfikoval nebo něco. Se to mazalo jenom tím nějakou masičkou, co jsme tady měli, víš? To si musím Jak jako nějakou mastičkou? To je jednou, nějakou čistící vodou, chápeš? Čistí... Ok. Dezinfekcí. Byla to dezinfekce, nebo to byla nějaká fucking micelární voda? Minimálně micelární voda, tak kdy to má, mama tam má nejprve a další věci. Micelární voda je na make-up. Ale to je i čistič, jakoby, když tam máš ten make-up, tak je tam i ta, chápeš, aby si to mohl smít. Ten make-up. Ok. Takže? Dobře. Pár mastiček jenom na to. Že jo, jen jednou, protože já nemusím, že jo, já budu upír, že mi se to vyhyluje rychleji, takže jsem v pohodě. A cítí se to o trochu méně bolestivé než voucher. Jo, protože taky právě ten upír utlumuje bolest. Chápeš? Yeah. A proto vždycky... Ok. No. Jak dlouho se snaží stát upírem? Teď už je to nějakých... Nevím to 100%. V lednu jsem měl nohy, to je... V lednu? Co? Co? V lednu. To už jsou 3 měsíce, 4. Ty jsi říkal, že ta proměna trvá 3 měsíce. 3 měsíce, ale teď mám jakoby, ale každá fáze trvá díl a díl, chápeš? Ne, ty jsi řekl proměna jako celkově. Ne, jako ano, celková proměna třeba může trvat 3 měsíce. Třeba. Jo, ale jinak to se platí na dny. Nohy byly třeba 5 dnů, jo. Teď druhá fáze je třeba 12 dní nebo 7 dní. Jo, to se vždycky vyvýší. Aby to bylo... Kdyby první fáze byla 7 dní, tak už jsi tak na 6. To už byly 3 měsíce. Ne. Jak ne? No, ne, já